Ahoj, já tě vítám u tohoto videa, jsem Václav Vlček a dneska to bude o 3D tisku. Budeme totiž testovat čtyři typy materiálu a hlavně odolnost toho materiálu, při jaké teplotě začíná měknout, protože já jsem si, já jsem si vybral na test čtyři materiály, všechny mám tady vyčištěné a máme i popsané. A bude to černá asa, mám to i popsané jako asa, černé PLAčko, Potom tu mám ABS. -ko. ABS -ko je prostě v téhle barvě. A poslední materiál, který mě nejvíc zajímá, je PAHTCF od Bambulabu. Je to special filament s příměsí nějakých kar, nějakého karbonu, nějakých vláken a hlavně oproti těm ostatním materiálům se má, má začít měknout až při 194 stupních, takže na tohle se těším. Tenhle test bude čistě o tom, jak tepelně ty materiály vydrží. Nebudeme tady zkoušet nějaké ohýbání, lámání, o tom si můžeme dělat video zvlášť, ale teď bych chtěl vidět, jak vydrží v troubě. Mám nějaký takový plán, že je prostě dám nějak vedle sebe nebo těsně nad sebe nějakým takovým způsobem a budeme testovat, za jak dlouho se prostě prohnou, kolik té teploty vydrží. A aby to bylo kontrolované nějakým způsobem, tak zkusím použít termokameru. Proč jsem si vybral tyhle čtyři materiály? No jednoduše, protože zrovna tyhle čtyři materiály tady mám. Mám tady ještě 5G, mohl bych to zkusit vytisknout ještě z 5G, než půjdu do té trouby to testovat, to by mohlo být zajímavé. Mám bílé od uh, Filament PM. A hlavně mě zajímá prostě jak to bude fungovat, protože víme, že PLAčko nebo to 5G třeba, které bych ještě mohl vytisknout, tak neodolávají zrovna extrémně dobře nějakým teplotám v autě, když se dělá nějaké držáky na to, tak se prostě rozpadnou. No a dělal jsem jednu věc pro uh, do auta, do motoru a proto jsem objednával ten PAHTCF. Měl bys to motoru vydržet bez problému, protože ty teploty prostě zvládá až kolem těch 200 stupňů, než začne měknout. No a to byl hlavní důvod, proč jsem si řekl: Hele, když mám takový speciální materiál, tak uděláme nějaké porovnání. A test máme hotový. Musím říct, že výsledky jsou velmi, velmi zajímavé. Já jsem to udělal tím způsobem, že jsem měl jenom spodní ohřev v troubě. Výtisky jako takové jsou dělané stylem, že jsou dvě stěny. Výplň je extrémně, extrémně malá, možná to bude vidět na některých z těch materiálů. Je jenom taková nízká mřížka a jsou tři spodní a tři horní stěny. Fakt jsem chtěl, aby to bylo co nejměkčí ve chvíli, kdy se nám to zahřeje. Když jsem to testoval, měl jsem zaplý jenom spodní ohřev v troubě úplně na max a kontroloval jsem termokamerou potom následný výtisk, jak to vypadá. Ve chvíli, kdy ten výtisk vytáhnu, kdy se prohne a já ho vytáhnu, a změřím na něm teplotu. To nejzajímavější PAHTCF si nechám úplně na závěr, tak se na to dodívej, jakou teplotu to vydrželo. První, co jsem testoval, bylo tady to 5G od uh, filamenty PM. Když se to prohnulo, když to spadlo, tak uh, ten výtis byl rozehřátý na nějakých 80. Když se na to podívám přesně, 80 stupňů Celsia, To znamená, na 80 stupňů Celsia bylo rozehřáte tohle 5G ve chvíli, kdy prasklo, propadlo se, ohnulo se, kdy prostě už opravdu tu teplotu nevydrželo. A to hlavně z té spodní strany, z té horní, to mělo asi 5 stupňů míň, proto vlastně že jsem to nahříval jenom se spodní strany. To znamená, tohle je 5G. Nějakých 80 stupňů. Potom jsem testoval PLAčko, tam jsem čekal, že bude reagovat rychleji, rychleji se prohne. Překvapivě tady to PLAčko od Bambulabu tak vydrželo nějakých až 110 stupňů. Některé místa měly kolem 103 stupňů, jedno místo mělo dokonce 110 stupňů, to znamená, až v tu chvíli se to začalo prohýbat a zajímavé je, že neprasklo jako takhle, že by se prohnulo a nespadlo to, ale musel jsem to už sundat, trvalo to už nějakou dobu a opravdu při nějakých těch 110 maximálně stupních se to prostě začalo jako hodně prohýbat, což je hodně, hodně zajímavé na Bambu Lab PLAčko. Hodně zajímavé bylo to ABS od Gembirdu, který bylo takhle, protože se prohnulo už velmi po krátké době, a při nějakých 90 stupních. Jo? To znamená, při 90 stupních se už prohnulo, ale překvapivě nasáhlo, na, jako natáhlo do sebe tu teplotu strašně rychle. Nevím, čím to je, je to zajímavé, ale prohnulo se fakt extrémně. Ostatní materiály vždycky pět minut jako vydrželi, než se prohnuli a tohle při stejným v stejném prostředí se prohnulo snad za dvě minuty a okamžitě spadlo. To znamená, tohle není zrovna moc odolné ABS -ko do nějakých teplot. Takže neříkám, že ABS -ko je dobré do takovýchhle vysokých teplot, ale tohle prostě se prohnulo extrémně rychle. Další byla ASA od CTechu, ta je zajímavá tím, že se prohnula taky při nějakých 90-95 stupních, ale trvalo jí to nějakých 5 minut. Nebylo jak to ABS, které se ohnulo okamžitě. V mimochodem lidi, kteří poběží tady na tomhle seznamu, tak mě podporují. Já budu velmi rád, když tady tyhle videa, jak o 3 tisku nebo o hřečkách podpoříš taky dole je tlačítko přihlásit se, přidat se, tak se prosím tě přidej, je to pár korun a pro mě je to obrovská podpora, protože podívej, kolik lidí už mě bylo ochotno podpořit. Mě to nesmírně těší, já jsem jim vděčný a budu rád, když se do toho seznamu přidáš i ty. Mimo to videa uvidíš dříve a uvidíš nějaké speciální videa, tak se tam prosím přidej. A tím je materiál PAHTCF od Bambulabu. Je to materiál, kde půl kilovka stojí nějakých 1500 korun, o to víc stojí kilovka. A ten materiál jsem kupoval, protože jsem vyráběl nějaký díl do motoru a potřeboval jsem, ať to opravdu nějakou tu teplotu vydrží. Tenhle materiál jsem rozehříval 10 minut při stejných podmínkách jako ty ostatní, no a prakticky se vůbec neprohnul. Musel jsem tu troubu zavřít, zapnout i horní ohřev a snažit se ho opravdu hodně rozehřát. Když jsem potom viděl, že už se začíná prohýbat, tak jsem sundal ten zámek a podíval jsem se, jakou má teplotu. Takhle zůstal, začal už se probí, prohýbat při 178 stupních. To znamená, ve chvíli, kdy ten materiál měl 178 stupňů, tak v tu chvíli už začal se propadat váhou toho zámku. To znamená, PAHTCF minimálně 170 stupňů teda zaručeně zvládne, protože on byl fakt jako skoro rovný a pak najednou se začal propadat tou váhou. To znamená, je to fakt zajímavý, dobrý materiál, výrazně lepší než samozřejmě nějaká ASA 5G a PLA, to jsme všichni čekali, to bylo jako jasné. I když Bambula píše, že ztrácí tu formitu při 194 stupních, tak věřím tomu, že by ten výtisk byl třeba plný, nebo měl více stěn, více vrstev, tak tu teplotu dá, ale tím, že já jsem ho udělal hodně lehoučky, nějaké dvě stěny, tři horní, tři spodní vrstvy a opravdu miniaturní, malý infil, jenom pár procentní, tak je to v podstatě e, prázdná schránka, která je jasná, že se velmi rychle začne ohýbat. Každopádně tenhle test byl zajímavý, hlavně pro mě, možná, že i pro tebe, pokud tě to bavilo a doufám, že se ti video líbilo. Napiš do komentáře, kam bys tady tenhle materiál použil a můžeš mi říct, jakou máš zkušenost s těma ostatníma, jako ASO, ABS, PLA -čkem, nebo 5 Samozřejmě tady tenhle materiál PAHTCF je obtížně tisknutelný na A1, a přesto se mi to povedlo. Malinké dílce se úplně v klidu dají tisknout. V tutoriálech, které taky získáš díky tomu, že se přidáš do našeho klubu, tak budeš vidět tutoriály, jak tisknout tady ty speciální materiály. Tak se tam běž rovnou podívat. Já ti díky, že se na tohle video podíval. Doufám, že fakt bylo zajímavé. No a my se uvidíme u dalšího videa.